máme za sebou první školní rok. Učili jsme se s dětmi v třídě 1A, snad se ta naše školka jmenovala. Byla to první třída po hodně dlouhé době. Když jsme začínali náš školní rok, bylo nás 5, v průběhu roku nás opustila Evička Šnapková, což nás hrozně mrzí, protože jsme mohli mít holky v přesile. Takhle jsme 2-2, ale to se brzo spraví. Naše děti se každou sobotu, když se sešli, tak jsme vždycky naši třídu, naši školku, jsme začínali takovou smělkou, pak jsme si povídali příběhy, ještě jsme učili jsme se společně i s tetou Anetkou, takže jsme byli dětety učitelky na naše děti. A pak jsme si povídali příběhy, taky jsme si hodně hráli a vždycky na závěr jsme se zase loučili naší oblíbenou znělkou. No a ty naše děti by teď vám chtěli ukázat, co jsme se učili, o čem jsme si zpívali a jak jsme vždycky ty naše sobotní rána, sobotní dopolední chvilky prožívali. Už jim dávám slovo.